Velice atraktivní Smith & Wesson, elegantní. Tady se objevuje a ztrácí z nabídek postupně, průběžně v různých barevných provedeních a v různých provedeních čepelí. Tak teď zrovna ta, řekl bych, nejatraktivnější verze v té červené barvě je dostupná a ve slevě. Samozřejmě tato informace bude mít omezenou platnost, ale to se dá už pak doplnit. Má hladěvčký chod na low end, i když původní cena rozhodně low endová nebyla.